Tamhle zemněš na ty poka, ne? Au, der Heise. Bojuje. No ty vole, ten je stejný. Jsou stejný velikosti. Proč ten prut? Držím. Boyfriend to nezdár. Dobrý ty vole, stejný jako předtím. Bruno, ale tady je ryba čum. To vůbec ho nezajímá ryba. Vůbec. Je. Yeah. To je no, vyfojil. Je nejdelší. 42, ne, ten tvůj. Ne, tak stejný. To ne. Teď to vyfojil.